scratch with your show mo. Got your dodo, got your dodo, do, yeah. Scratch with your show mo. Got your dodo, got your dodo, do. Tři dny, šest scén a spousta zábavy. Tak letos vypadaly oslavy města Mikulov. Ty mají v tamním kalendáři své pevné místo a každoročně mají jak místním obyvatelům, tak turistům co nabídnout. Slavnosti města Mikulov jsou slavnosti jednak města, jednak jsou to slavnosti všech lidí, kteří tady bydlí a žijí. A je to i takový návrat malý do historie. Je to třídenní akce, která začínala včera a bude končit zítra. Včera jsme odstartovali v regionálním muzeu muzejní nocí, což je velmi oblíbená akce, na kterou chodí spousta lidí, spousta rodičů s dětmi. Dneska pokračujeme na náměstí, kde se od rána prezentují od úplně nejmenších umělců po ty starší umělce. V zámecké zahradě bude probíhat módní přehlídka, velmi známé značky Pecka, oblíbené značky. V dolní části Mikulova na gymnáziu, v zahradě Mikulovského gymnázia, Gymnázium Stage, kde se budou prezentovat mikulovské kapely. Součástí oslav města je i prezentace našeho partnerského města Šumperk, které tady představí lokální speciality, a taky tady vystoupí šumperská kapela Trocha klidu, což bude určitě taky příjemné. A pokračujeme zítra takovou ozdravnou akcí, bude to takový turisticko-běžecký závod Mikulovský kopeček, tak jak už naznačuje název, tak se bude běžet nebo jít, jak kdo bude moci nahoru na Mikulovský kopeček. Celé tři dny ještě mají možnost návštěvníci tady něco zakoupit na tradičním jarmarku, kde se prezentují a představují různá řemesla. Jak je vidět, program byl více než pestrý, a to pro jakoukoliv věkovou kategorii. Pro ty nejmladší je totiž každoročně určená dětská stage. My tam máme úplně úžasné divadlo, které se jmenuje 100 opic. Je to vlastně pražské divadlo, loutkové divadlo, ono se mu říká takové pouliční divadlo mnoha grimas, protože oni využívají třeba chůdy nebo masky, loutky, oheň. Doufám, že ten oheň teda tam nebude dneska v základní umělecké škole, ale mají tam vlastně dvě představení, jedno už vlastně odehráli. No a jedno je čeká, to se jmenuje Pes a drak, tak doufám, že si naši malí návštěvníci přijdou na své. Součástí je také lokální market, co tam mohou návštěvníci zažít? Tak pokud vím, tak je to vlastně už od loňska taková zaběhlá záležitost. Máme tam několik stánečků, takže třeba z mídlárny na Pálavském vršku, tam jsou různá mídla, máme tam levandulový stánek, Jitka Ples tam má třeba různé pochutiny a dobrůdky, takové různé recyklovatelné záležitosti, prostě všechno, co kdo tak nějak vytvoří, tak tam bude prezentovat. Loni velký úspěch zaznamenala také panel stage. Co tam bude letos? Tak na to já se teda celkem dost těším, doufám, že si tam budu stihnout odběhnout, protože je to scéna, která je na sídlišti, aby nemuseli třeba všichni chodit tady na náměstí, ale na zeď paneláku víceméně, když začnu od konce, se bude promítat o půl desáté film Adéla ještě nevečeřila. A už od ranních hodin tam jsou různé aktivity pro děti, to znamená, že jsou tam trampolíny, jsou tam různé hry jako líný tenis a kuželky a nevím, co všechno tam připravili. Kromě toho tam máme taky dobroty a je tam grill, to znamená, kdokoliv tam může přijít a donést si svoje věci a ty si tam může ugrilovat. Takže je to taková jako kdyby rodinná scéna, kde si myslím ti, co nechcou jít mezi moc lidí, takže si přijdou na své. A na své si také přišli milovníci folkloru a zvířat. Právě tyto prvky se totiž snoubí v díle mladé návrhářky Venduly Pucharové Kramářové. No já pocházím vlastně nedaleko od Mikulova, z takové vesnice Drnholec, asi 15 kilometrů. A můj taťka hrával ve Valašské cymbálce a tak k tomu folkloru jsem měla vztah opravdu od malička. Hodně jsme doma zpívali, hráli, byli jsme hodně taková jako muzikální rodina. Mně to za stolik nešlo a tak vlastně naši vymysleli, že mě dají tady do Mikulova právě na výtvarný obor místo na hudební, a tak vlastně se ve mně zrodila taková vášeň opravdu pro to výtvarné umění. No a vlastně mám vystudovanou malbu, takže vlastně primárně jako jsem malovala obrazy právě inspirované, diplomku jsem dělala inspirovanou folklorním ornamentem, kde jsem vlastně ilustrovala lidové písně a věnuju se i ilustraci dětských knih, takže vlastně ta příroda a tady jakoby tyhle zvířecí motivy tam hrají takovou dominantní roli. Takže vlastně potom, když jsem si říkala, čím praktickým bych se živila, protože tím uměním jako takovým to není moc jednoduché, tak jsem vlastně si rozhodla, že aplikuju tyto svoje vlastně jako
jakoby motivy nebo ty oblíbené témata na oblečení jakoby denního nošení. Takže vlastně té pecce říkám obrazy, které se dají nosit a vlastně to nejvíc vystihuje jakoby charakter toho oblečení, protože vždycky navrhnu nějaký jakoby obraz, který se přenese, vlastně vytiskne se na ty látky, z kterých se potom šije to oblečení. Tato přehlídka je pro mě hrozně náročná v tom, že vlastně úplně všechny modely jsou úplně nové, takže řekla bych některé šité horkou jehlou odevzdané až dnes ráno. takže je to takové napínavé, nebo do poslední chvíle to bylo napínavé, co všechno tady se nám podaří ukázat. A jsem hodně pyšná na kolekci pro chlapy, protože to jsou úplné novinky, že ukážeme košile a trička, protože chlapy jsme trošku zanedbávali, tak jsem ráda, že jsme jim mohli splnit to přání, že si stěžovali, že všichni návrháři se věnují hlavně ženám a oni jako chlapi nemají tolik možností jakoby koupit si něco originálního na sebe, tak na to jsem jako nejvíc pyšná, že se nám to podařilo a že na tady tu květnovou přehlídku to ukážeme, tady tu novou kolekci. A jak slavnosti města hodnotí ti nejdůležitější? Mně se líbila ta hudba. No, jsou tady hezké pletené ty plíšáky. A hezký pletený plíšáky, hodně stánků a hezký písničky. Takže si to tady s kamarádama užíváte pěkně? Ano.